Cílem bylo, aby dal případná doporučení, co můžou kuchaři a kuchařky vylepšit. První si tedy prošel celý proces od začátku vaření. Poté sledoval navazující úkony od nakládání, převoz, uchovávání až po výdej jídla na výdejně. Za mě určitě i velké díky za pozvání vlastně městského úřadu Kopřivnice. No a právě i na popud toho jsem tady, kdybych hned jakoby posoudil to, že opravdu komunikace zároveň skvělá. Určitě vchod samotný už poukázal na to, že jsem v té správné školní kantýně nebo zařízení a jídelně, takže samozřejmě už jenom to, jak to voní a to ráno prostě a to všechno, jak to tady hezky funguje, tak musím říct, že jsem velmi potěšen. Spíš se chci zastat i toho, že školní stravování je celkově jako velký boom. Mám tu možnost být zapojen v různých projektech i v Ostravě a tak dál a tím pádem člověk si udělá nějaký ten obrázek. Je to samozřejmě úplně něco jiného, než má praxe, ať to byly hotely, restaurace a tak dál, ale zároveň jsem stále profesionální kuchař a právě tomu, díky tomu vím, jak by to asi mělo vypadat. Snažím se spíš pomáhat, než jenom nějakým způsobem jako hodnotit anebo jenom poukazovat. Spíš tady je důležité motivovat ty lidi, kteří v tom zařízení pracují. Nemají to jednoduché, je tam hodně žen, je tam hodně starších žen. Samozřejmě je to práce od pondělí do pátku, tím pádem brzké vstávání, dlouhé působení na šichtě. David Valíček dělá v Ostravě projekt Fajné školní bistro a chodí do jídelen ukazovat nové trendy. Důvod jeho návštěvy byl iniciován na dětském školním fóru studenty, kde jedno z hlavních témat bylo zlepšení stravování v jídelnách. Radnice tak jejich prosbu vyslyšela. Vždycky, když přijedu za těma holkama do těch kuchyní, tak mi to dělá jako radost. Jako profesionálovi musím poukázat na to, že i noční úpravy, které oni dělají, a to je vlastně pečení mas, kde jsou menší ztráty, kde využívají jakoby i to zařízení, prostě tak, jak mají vlastně využívat, tak je pro mě jako prostě jedna z krásných věcí v tom, že vlastně mají menší ztráty, nepoužívají náhražky vlastně do těch dalších jídel a že vaří opravdu z té čerstvosti. Chválím tady tohleto a za mě jsem ještě jednou moc rád za to, že můžu vidět vlastně něco takového, jako je tenhle ten provoz. Úroveň kuchyně na základní škole 17. listopadu hodnotil nadstandardně. Návštěva byla naplánována na pondělí, které je v každé kuchyni o to náročnější, jelikož je zapotřebí udělat si přípravu na celý týden. Také pochválil oddělenou bezlepkovou kuchyni, ve které se nachází jedna kuchařka, která vaří sama se svými nástroji, které nepřichází do kontaktu s lepkovými potravinami. To hodnotil jako velký krok dopředu. Od první chvíle, kdy prostě se zaváží čerstvost, kdy se zaváží prostě zelenina, zaváží se maso a prostě ti lidé s tím začínají pracovat, tak samozřejmě jde vidět, že prostě díky tomu vlastně dodržují jakoby veškeré tyhle ty prvky, které jsou jako velmi důležité samozřejmě pro to samotné stravování a ten samotný výdej. Za mě prostě žáci na těch různých školách, i konkrétně na této, mají obrovské štěstí, že mohou dostat suroviny a jídlo uvařené čerstvé. Jo, ne vždycky v jiných provozech, gastroprovozech se to může dařit. To znamená, že tady všechno, co se uvaří, se zpracuje a druhý den se zpracovává zase to čerstvé. To znamená, že tady bych poukázal na to, že je to vyšší kvalita dokonce, než ještě může být někde v jiných menších provozovnách. Jo, myslím tím třeba můžou to být nějaké fast foody, restaurace a tak dále. Rodiče by měli samozřejmě být šťastní za to, že mají možnost těm dětem poskytovat právě tady tyhle ty čerstvé produkty, že ta škála jakoby těch možností, které mají, ať to jsou polévky, ať to jsou saláty, ať je to výběr ze dvou jídel, za peníze, které vlastně oni platí, tak opravdu ten žák, to jejich dítě, má opravdu velkou možnost a může být šťastné za to, že má tyhle možnosti, že může obdržet takovéto jídlo.